Pane řediteli, motem konference je vyhlášení, že nastal čas očistit jméno Lva Prchaly. Kde je v případě Lva Prchaly tedy problém? Problém je bezpochyby v tom, jak i po tak dlouhé době je armádní generál Lev Prchala vnímán nejenom širokou veřejností, ale i nemalou částí odborné veřejnosti, zejména teda historické obce. Aha. A pro vás teda osobně je Lev Prchala armádním generálem nebo vojínem? Pro mě osobně Lev Prchala byl a bude armádním generálem. Proč? Je to jednoduché. Je to jeho postojem jak v době mnichovské krize, tak události ve druhé světové válce i události po druhé světové válce, kdy Lev Prchala měl vždy vysokou morální integritu a své názory neměnil, zastával po celý život, třeba že se nám mohou zdát radikální, výbušné a až příliš nekompromisní. Tak vám děkuji. Já děkuji.